Dobrý den, děti. Vítám vás na hodině českého jazyka. Dneska budeme pracovat v učebnici s Agátou, pak budeme pokračovat v pracovním sešitě. No a pak sami budete procvičovat v písance a číst v čítance. A to vy už potom zvládnete jistě sami. Takže pojďme se podívat nejdříve do učebnice. Na stranu 27. Dnes si budeme povídat o větách, které něco přikazují, zakazují nebo třeba rozkazují. Ano, já myslím, že už víte všichni. Budeme se bavit o větách rozkazovacích, za kterými píšeme tečku nebo vykřičník. Pojďme se podívat na obrázky hnedka nahoře na stránce a pojďme si říct, který zákaz nebo příkaz by se hodil k jednotlivým obrázkům? Když uvidíte tuhle dopravní značku, co byste řekli člověku, který by šel tady do toho zákazu nebo tady do té ulice, kde je tady tahle značka? Co byste zavolali? Stůj! Nebo třeba zastav, že? Když byste přišli ve třídě ke spolužákovi, který by měl na lavici tohle, co byste řekli mu? Uklid si to. Nebo schovej si ty věci do aktovky. Co byste řekli tady na tenhle obrázek? Mně napadají dva rozkazy. Umyj si ruce, anebo zastav tu vodu. Já bych si mohla taky umýt ruce, ale mám i odborůvek a ono to moc nejde. Takže zastav vodu. A co tady chlapečkovi? Spadl na hřišti a má rozvázané tkaničky, takže zavaž si ty boty. Ve všech větách jsme použili větu rozkazovací, byla by za ním buď to tečka nebo výkřičník podle toho, jak moc důrazný by ten rozkaz byl. Pojďme se podívat do žlutého obdélníčku. Tady máme k větám rozkazovacím. Větami rozkazovacími něco rozkazujeme, přikazujeme nebo zakazujeme. Na konci věty píšeme tečku, při důrazném rozkazu výkřičník. Hlas na konci věty klesá. Pojďme si teďka vyzkoušet věty rozkazovací. Třeba. Já jsem dostala na Vánoce štěně minulý rok, vy to všichni moc dobře víte, a aby z něho vyrostl poslušný pes, tak jsem musela na něho s rozkazovacími větami, jak jsem ho musela vycvičit. Teda my ještě cvičíme pořád, ale co jsem ho učila? Aby si sedl. Jak byste řekli pejskovi, aby si sedl? Sedni. Nebo aby si lehl. Lehni. Aby ke mně přišel. Jak zavoláte? Třeba k noze. Nebo ke mně. Nebo aby čekal na svém místě. Tak řeknete zůstaň. Na psa musíte jednoznačně, nejlépe jedním slovem, aby vám porozuměl. Takže zůstaň. Nebo když třeba něco dělá, co nemá, tak třeba fuj, mě ještě napadá. A jinak nevím, co voláte vy na svého pejska. A já myslím, že aspoň tyhle základní povely by byly fajn, kdyby znal. Pojďme se podívat do cvičení 3. Ve cvičení 3 jsou takové zvláštní, nevím, no jak to říct, jsou tu věty a vy máte z nich udělat zákaz. Zakázat kamarádovi, aby mluvil s cizími lidmi. Takže jak zakážeš kamarádovi, aby mluvil s cizími lidmi? Nemluv s cizími lidmi. Jak zakážeš spolužákovi, aby ve škole zlobil? Jak mu to řekneš? Nezlob. Stačí jedním slovem, že? Nebo třeba nezlob ve škole. Zakaž kamarádovi, aby běhal po silnici. Jak to řekneš?
Neběhej po silnici. Zakaž kamarádovi, aby lhal. Lhát se nemá, takže jedním slovem nelži. Aby ubližoval bratrovi, zakaž spolužákovi. Tam stačí také jedno slovo, neubližuj. Nikomu se nesmí ubližovat, ani bratrovi, ani kamarádovi, takže ono je jedno komu, jakmile se ubližuje, vždycky musíme zavolat, neubližuj, nech ho. Máš zakázat kamarádovi, aby jedl špinavé ovoce. Takže můžeš říct, nejez to ovoce špinavé, anebo umí si to ovoce. A poslední zákaz, zakaž kamarádovi, aby křičel. Jak mu to zakážeš, to je jednoduché, tak stačí jedním slovem, nikdo nemá rád, když se křičí. Takže nekřič. Je to tak? Je to tak. Housenka Agáta má maminku a maminka Agátě občas něco přikazuje nebo zakazuje. Všichni rodiče někdy něco přikazují a zakazují a i maminka housence Agátě přikáže někdy vynes koš, uklid si pokoj. Dávají vám také rodiče nějaké příkazy? Určitě, že? Které můžete slyšet ve škole? Co vám říká paní učitelka ve škole? Třeba. Zapiš si domácí úkol. Napadá vás ještě něco? Otevři si stranu. Otevři si učebnici. Nekřič, neběhej. Že? Taky často slýcháváte ve třídě. Tak, ještě zatím nebudeme nic psát. Budeme psát až na druhé straně. Tady na straně 28. A teď nechám na vás. Jestli použijete gumovací pero a potom vygumujete, nebo tužku a potom vygumujete. My máme tady 4 směrku. Máme jít těmihle směry. Jo, buď to dolů, doprava, šikmo, doprava nebo šikmo doleva, máme přikázané jenom 4 směry. A budeme hledat slova. Až vyškrtáme všechna tahle slova, tak nám vznikne z prázdných písmenek, která jsme tady nevyškrkali, nám vznikne tajemka. Pojďme se na to podívat. Pravítko. Vidíte někdo pravítko? Tohle je zatím jednoduché, to vidím hned, takže pojďme tady takhle vyškrkat pravítko. A škrknu si pravítko i tady, abych věděla, že mám najít to. Papír. Jedno písmenko může být víckrát, takže papír je tady. Papír. Škrkni a škrkni si i slovíčko. Kniha. Kniha. Pojďte tady se podívat. To písmenko už sice máme. Vyjde nám kniha? Vyjde. A škrkni si knihu. Pak máme pastelka. Pojďte pohledat pastelku. Máte nebo nemáte? Já vám poradím, že pastelka je tady tak tímhle směrem a začíná vlevo nahoře už písmenkem, které máme dvakrát použité. Zkontrolujte, jestli je to tak, jak říkám. Tak pojďme. Přes celou čtyřsměrku pastelka a škrknem. Tak, pes. Pes je tady.
Sýr. Slovo sýr má zvláštní y, dlouhé y, tvrdé i. Když najdete tvrdé dlouhé i, tak u toho někde bude sýr. Máme tady jedno a druhé, tak pojďte najít, kde by mohl být sýr. A je to tenhle směr. Takže takhle sýr. Opice. Opice je tady. Tady vidět hezky. Opice. Škrkněte. Strom. Vám poradím, že strom je tady v předposledním řádku. Tak, tady je strom. Královna. Zase hledáte dlouhé A, to je nejlepší. A je v posledním řádku a je přes celou čtyřsměrku. Královna. Trik. Trik. Když se trik dělá, třeba kouzelník dělá nějaký trik z králíky, z klobouku třeba. A trik je tady. Ruka. Ruka, vidíte někde? Tady tak šikmo je ruka. Rýma, zase dlouhé i, to se nám dobře hledá. Víte, že jsou tady dvě a rýma je tady. Rýma. Škrkneme. Předposlední je postel. Když se podíváte, tak hned vidím to slovo, nevím, jestli i vy. Třetí řádek od spodu. Postel. No a poslední slovíčko vrata. A vrata jsou tady. Vrata. Tak, škrkneme poslední slovíčko vrata. Takže slovíčka bychom měli mít všechna vyškrtaná. A teď se pojďme podívat, co nám teda zůstalo. Budeme kroužkovat. Půjdeme po řádcích a to, co je nedotčené, to písmenko, tak zakroužkujeme. Tohle. Já jsem vynechala ještě tady, že? Už vidím, já vynechávám hodně, takže tady. A tady ještě. Tak snad už mám všechna. Jak se dívám přes tu kamerku, tak jsem vynechala některá písmenka. Tak se pojďme podívat, co nám vyšlo. Vykřičník. Takhle půjdeme postupně. Vykřičník. No, tak ve větách rozkazovacích používáme vykřičník, takže zřejmě máme čtyřsměrku dobře vyluštěnou. A pojďme se podívat na poslední cvičení tady v téhle učebnici, které si uděláme dnes. A to je cvičení 6. Budeme doplňovat do vět znaménka. A tam, kde bude věta rozkazovací, tak napíšeme co? Buď to vykřičník nebo tečku. Pojďme se na to podívat. Adam se posadil na židli. Jaká je to věta? Oznamujeme, že Adam se posadil na židli. Bude tam tečka, je to věta
oznamovací. Přijď včas. Ale to už opravdu rozkazuju, aby si přišel včas. Takže tady je věta rozkazovací. Přijď včas. U brousku prostři se. To je z pohádky. A je tam vykřičník, protože rozkazujeme u brouskovi, aby nám nachystal snídani. U brousku prostři se. Udělej 10 dřepů. Já všude dávám vykřičník, ale jestli si myslíte, že tam má být tečka, klidně tam dejte tečku. Je to věta rozkazovací a může tam být obojí. Vystupujte, dveře se zavírají. Nechám na vás, je to zase věta rozkazovací, ale můžeme tady dát třeba tečku. Vystupujte, dveře se zavírají. Napsal jsem si úkoly. Co tam bude? Napsal jsem si úkoly. Tady bude tečka, protože oznamuju, že jsem si napsal úkoly. Tak, milé děti, zavřete učebnici. Pokud máte hotovo, vezměte si pracovní sešit na straně 26. A my si půjdeme ty věty teď procvičit. Jaký znak za věty dáš? Procvičeno už to máš. Tak a my si je dneska opravdu hodně procvičíme, protože budeme i měnit věty, že třeba budeme dělat z oznamovacích vět tázací a z oznamovacích vět třeba přací a tak různě. Pojďme se ale nejdříve podívat do cvičení 1. Doplň znaménka za věty. Určit druhý vět a odpovídej celou větou. Takže, který je teď měsíc v roce? Co tam bude? Který je teď měsíc v roce? Chybí tady otazník, tudíž je to věta tázací, takže napíšu velké tiskací to. No a musíme odpovědět. Takže celou větou je tady napsáno, celou větou. Takže který je teď měsíc v roce? Teď je říjen. Takže jdeme psát psacím. Teď je říjen. Tak. Pokud nemáš pauzní, pozastav si video. Já půjdu na druhou větu. Můžem? Který den je dnes? Který den je dnes? Takže zase. Otazník mi tam chybí a je to věta tázací. Který den je dnes? Dnes je pondělí. Je to tak? Pojďme napsat. Dnes je pondělí. Nevím, jestli vám to tam vleze. Pondělí. Mně tak. Dnes je pondělí. Který den byl včera? To jsou samé otázky, že? Který den byl včera? A zase je to věta tázací. A který den byl včera? Když je dnes pondělí, tak včera byla neděle. Včera byla neděle. Tak a pojďme na poslední otázku. To je zvláštní otázka, teda ještě to otázka. Který den byl zítra? Který den byl zítra? Tady je to i zdůrazněno, tady je to špatně. Má tam být, který den bude zítra. A je to zase otázka, věta tázací. Který den bude zítra?
Když je dnes pondělí, tak zítra bude úterý, to určitě víte. Zítra bude úterý. Nezapomeňte čárky a tečku na konci věty. Zítra bude úterý. Jaké věty jsme tady napsali do odpovědi? Všude je tečka, takže všechny jsou to věty oznamovací. Pojďme se podívat na cvičení 2. Určí druhý vět a změň na jiný druh věty. No, to bude teda těžké. Takže tady máme i napsáno, předepsáno, jaký druh věty to má být. Tak to pojďme zkusit. Venku je sichravo. Jaká to je věta? Je tady tečka. Venku je sichravo. Je to věta oznamovací, něco oznamujeme. Věta tázací, že se na něco ptáme. Věta rozkazovací, něco rozkazujeme. Jaká je to teda věta? Já věřím, že už jste všichni poznali, že se jedná o větu oznamovací. A my ji máme přetvořit na větu tázací. Jak to uděláme? Venku je sichravo. Zeptej se. Zeptej se na to, jestli je venku sichravo. Jak se zeptáš? Je venku sichravo? Prostě jenom přehodíš ty první dvě slovíčka a na konci bude otazník. Je venku sichravo? Pojďme to napsat. Je venku sichravo. A nezapomeň napsat otazník. Druhou větičku. Ať venku neprší. Říkali jsme si, že jakmile je tam ať, slovíčko ať, kéž, nechť, tak se jedná o větu přací. A vy máte z věty přací udělat větu oznamovací. Takže pojďme to vyzkoušet. Prostě jenom řekněte, že venku neprší a hotovo. Jak to řeknete? Venku neprší. A je to. Nic složitého v tom nehledejte. Venku neprší. A na konci věty bude tečka. Venku neprší. Venku neprší. Poslední věta v tomhle cvičení. Pouštějí děti draky. Jaká je to věta? Je tam otazník. Takže je to věta tázací. Pouštějí děti draky. A my máme z toho udělat větu P přací. Co můžeme použít? Které slovíčko u věty přací? Buď to ať nebo kéž. Ať děti pouští draky. A nebo kéž by děti pouštěly draky. Takže pojďme tu kratší ať. Já se tady vznáším s písmenkem. Využiju gumovací pero, tak jak ho máte vy. Tak, ať děti pouštějí draky. A já tam dám tečku. Ať děti pouštějí draky. Nevím, jestli se vám to tam vešlo nebo ne. Ať děti pouštějí draky.
A jdeme do třetího cvičeníčka. Má to tak být? Doplň znaménka za věty, určí druhý vět a věty napiš správně. Oni tady na nás nachystali nějaké chytáky. Pojďme se podívat na první větu. Ve vyučování spíme. No někdy možná taky, že? Takže je to věta jaká? Co tam bude? Ve vyučování spíme. Chybí tam tečka. Je to věta oznamovací. A napíšeme správně. Ve vyučování nespíme. Pojďme. Dneska máme tady teda psaní hodně. Ve vyučování nespíme. Ve vyučování nespíme. Já se směju, protože už se dívám na tu druhou větu. Zlobte paní učitelku. Jaká věta by to mohla být? Co za tou větou chybí? Zlobte paní učitelku. To zní jako rozkaz, že? Takže je to věta rozkazovací. A správně. Nezlobte paní učitelku. Takže pojďme napsat nezlobte paní učitelku. Tak. Pokud jsem na vás moc rychlá, tak si stopněte videjko. Já na vás ráda počkám. Nezlobte paní učitelku. No jo, ale tady měl být asi ten výkřičník, že? Mám trošku skřiva. I tečka by tam mohla být, to by nebyla chyba. Ale lepší by byl ten výkřičník tady. Nezlobte paní učitelku. Tak. Další větička. Kéž bych nic neuměl. Kéž bych nic neuměl. Co tam dáte za znaménko? Vy víte, že je tady kéž, takže to bude věta prací. A bude tady tečka nebo výkřičník. Já píši tečku. Kéž bych nic neuměl. Jak to bude dobře? Kéž bych vše uměl, že? Já myslím, že by to bylo nejlepší, kdybyste všechno uměli, všechno znali. Kéž bych vše uměl. Mám tady křivě čárku. Kéž bych vše uměl. Kéž bych vše uměl. A poslední větička. Zapiš si úkoly za uši. Takže dáme výkřičník. Je to věta rozkazovací. A vy si píšete úkoly do sešitu a ne za uši. Takže zapiš si úkoly. Nebudeme psát do modro očka, napíšeme do sešitu. Do sešitu. Modro očko je taky sešit. Do sešitu. A dáme výkřičník teda. Zapíš si úkoly do sešitu. Teda ale dneska těch věd bylo. Tak, cvičení 4 dnes dělat nebudeme. Cvičit budeme, až budeme ve škole. A manipulační činnost si necháme na středu. Jo, to teďka už bychom měli moc, už toho máme hodně napsáno. Ještě nás čeká potom mají písanka, takže máte všechno? Pokud ano,
chtěla bych ještě se podívat teďka do písanky, protože vás čeká písanka na straně 18. Já si to nachystám tady. Mám tady poznamenané. Tak. A na straně 18. Mám to dobře, ne, stranu 16. Myslím, že se podělala špatně. Strana 16. Budeme opakovat písmenko A a O, což umíte bezvadně, si myslím, všichni. Ale přece jenom opakování je výborná věc, ať si to zapamatujeme. Vidíte, že beru žlutou, chci s vámi přečíst o antilopě, A jako antilopa, O jako orel. Pojďme se podívat. Antilopa je štíhlá a rychlá. Žije ve velkých stádech. Je to bíložravec. To znamená, že žere byliny. Tady se vás budou ptát, jaká je antilopa. Tady máte přímo odpověď. Antilopa je štíhlá a rychlá, takže napíšete antilopa je štíhlá a rychlá. Ano, tady do té lupy máte tady odpověď. Pojďme se podívat na orla. Orel je velký, dravý pták. Výborně létá, má dobrý zrak. Je to král ptactva. A na tady tenhle textík máte tady otázky. Je orel dravec? Tady je napsáno, je dravý pták, takže napíšete, můžeme napsat velké A, ano. A můžete klidně zatím udělat tečku. Ano. Létá orel dobře? Výborně létá, je to napsáno. Takže zase ano, napíšete. Vždycky otázka, odpověď. Otázka, odpověď. Má špatný zrak? Má dobrý zrak? Takže tady bude ne. Otázka zní, má špatný zrak? Ne, nemá, má dobrý zrak. Takže jenom taková malá nápověda do písanky, ať víte. V čítance vás čeká strana 29. Taky ukážu.